Heyo, já jsem Šedrana, vítejte zpět u Projectu Ozone 2 Reloaded, kde plníme questy k tomu, aby jsme zachránili tady ten svět od toho, aby nebyl prázdný a úplně rozsekaný. A přitom rozsekáváme nějaký Johnny Sceny a nějaký vitry. Jej, první vitr konečně je mrtvý z poslední epizody. A to je velký úspěch, že já jsem tam neumřel. Nevím, jestli to tak půjde i příště a přes příště, doufujeme, že jo, každopádně prozatím dobrý. A co je ještě taky dobrý, je, že se tady pomalu a jistě začíná rozšiřovat tenhle farmán, který jsem teda zapracoval, takže teďkon to vypadá jako, že je skoro hotová, ale já mám za to, že teda ještě budu chtít nějaký další věci, že pravděpodobně to potom začnu spát tamhle, kde mám další visual book. Některé tady ty chunky mě vždycky vyhazují visual bugy v tom, že teda buď se tady ztrácí některé věci, nevěříte, hele, relog. Aha, a najednou to tam je, přesně takhle. To se mi stává s několika dalšíma věcma, konkrétně tady ten chunk a tady ten chunk, který jsou vzadu, tak ty se pravidentně přeměňují nějaký fialový fence, nebo bůh ví, co tam se vygenerovává, jo. To tady mám celou dobu. A kromě toho, tady mám další, o sakra. Jsou všude! Tohle je strašný, měl bych se asi relognout. A, množej se! Damn! OK, další relog. A jsme zpátky u té verzi, kdy tady to je plný a tamhle chybí jedna řada. Dobrá, to mi bude stačit. Každopádně, a já jsem teda tady doplněn teďkon tady to. A teďkon, jak jsem na tom teda, tak mám skoro všechny tady ty věci, což jsou teda výborné věci. Jediná věc, kterou tady mám naplánovanou, kterou tam hodím, tak je přímo tady. Což je... A co je to? Je to Terra Steel Ingot, jo, který tady bude. To je poslední věc, takže bych se chtěl teda v tady té epizodě podívat na botány a dotáhnout ji trochu dál a popřípadě teda z toho něco vyrobit užitečného v budoucnu. Jinak teda z poslední epizody jsem nakrát tak nějaký mraky, když už mám ten jetpack, takže tohle je hotový. Tak, za tohle dostáváme sklo, ale to není všechno, protože dost důležitý, ten jetpack, dost důležitý, ta čtvrtka srdíčka dělá teďkon celý srdíčko. Yeah, srdíčko číslo 12, to je ono, tak, a na co se teda budeme dívat teďko, tak já bych teda jedna chtěl sněžit tady to, až vyhnout to do tady té bedny, protože pro mě to nebudu potřebovat, a potom teda, a co já budu chtít vyrábět, tak je všechno tady to, jep, přepokládám, že s největší pravděpodobností narazím na ten problém, kdy nebudu mít dostatek many, protože všechno tady to budu chtít naházet do tady těch mana půlů a přeměnit to. Vážně? Kde je moje mana? Je tam, dobrý, ok. I tady to se buguje, tyjo. Tenhle svět je tak poškozený, až to není možný. Ale žádný strach, v příští epizode bude word download, abyste si tady to když tak taky mohli užít a prohlídnout si to, jak to tady je rozsekaný a s čím se tady musím vypořádávat. Není záč, já vím. OK, tak, to máme jednu věc, která bude vyžadovat manu. A druhá věc, tak pravděpodobně bude výroba Terra Steel. Nebo aspoň ta první část, kterou k tomu budu chtít udělat, což bude znamenat výroba tady toho. Jo, což je Terra Steel Agromelation Plate? Nějak tak se to jmenuje určitě. Tak a teď jak tam patří ty runy? Tenhle je určitě tady, tenhle je určitě tady, tenhle je určitě tady a tady to určitě přehoď a přehoď to zpátky a potom přehoď tady to, je to tam. To je ono. To je Terra Steel Agromelation Plate. Tak a k tomu jsme to zprovoznili, jak já musím vzít tohle, tady to tady nech. A tady to pravděpodobně zabudeme někam sem, aby to bylo poblíž. A já plánuju rozšířit... Wow, ok, tak jo. Já plánuju rozšířit potom výrobu many v okamžiku teda, kdy mě to donutí vyrábět potom víc, což bude pravděpodobně přesně tenhle případ. Nejmě to zpátky tu hlínu. Kdy teda proto, abych tady vytvořil jeden Terra Steel, tak jednak potřebuju nějaký způsob, jak tam dopravovat manu. K čemuž, tady mám tady to. Co je to? To jsou spárky, nebo ještě nejsou, ale za 2,5 vteřiny budou, je to tam, to je ono, spark. Teď já můžu švihnout na tady to a potom ho můžu švihnout nad manapůly a z manapůlu potom tady to v okamžiku, kdy to něco bude vyrábět, tak si to vezme manu. Já si tady sundám tady to
A co jdeme vyrábět, tak to je přesně tohle. Jo, to je. Terastý, jo. A hoď to tam, oje, oje, dej mi zelený spárky. Ještě jednou pojď. To je ono a zvukový efekt. Nice. Dancer in the dark. To je ono. Tak, to máme první terastý ingot. Já jich budu chtít dělat 36 ještě, ale tady ten první teda, tak ten bude důležitý, protože mi otevře teda možnosti k dalším věcem z Botánie. Konkrétně, a jedna brána, ještě mi dej tohle. Ne, já jsem si to vzal, dobrý. Díky. Ještě teda já budu chtít dělat jednu bránu k elfům, která mě potom podpoří v čem mě podpoří? A rychlejší výroba many, rychlejší přepravování many, lepší kitky a takové věci. Jo, to je ono. A kam to nainstalujeme? Pravděpodobně tady jsem, protože je to symetrický. A k tomu budu chtít upgradeovat tady to. Marapailony. Pomocí toho Terasteelu. Jo. To je ono. Už vyhnout přímo sem. Tady do toho budu potřebovat za chvíli dostat manu, ale to už bude jenom detail, jak má to jenom odstartujeme, tak já tam vyrobím všechno, co budeme potřebovat a už to v životě nebudu potřebovat. Tak, druhá věc, co budu ještě chtít k tady tu, tak je tohle. Elfská brána, která přijde přímo sem. Tak, kromě toho přijde sem jeden, dva, tady jsem další, tři, čtyři, pravděpodobně to není tak, jak by mělo být, protože mě docházejí materiály. Možná, že to je tak, jak to má být. Dej mi tady to zpátky. A kam to šlo? Teď mi zase chybí můj magnet. Dej mi ten blok, to je ono. Tak, a s tímhle je to kompletní. Jo, elfská brána, alias další velký a luxusní crafting table. A co tady budeme vyrábět? Tady tom, já budu vyrábět konkrétně, proč mám tady to v inventáři? Určitě jsem z toho chtěl něco dělat. A schválně si přijdu na to, co jsem s tady tím chtěl dělat. Jo, to je ono. Nejdřív zapojit ten portál bych měl. Takže. První krok, než se k tady tomu vůbec dostanu, tady ty sparky zahoď, tak bude výroba pomocí tady toho. A jak to funguje? Za první máte tohle, kde berete manu, a dej mě hůlku. Tady to vytáhni sem, OK. A z mana poolu sem. Tak. Mám mana tabletu, která v sobě má manu. Jop. To je ono, pořádně to ta masáky. Teoreticky bych to asi mohl vzít všechno, že jo? A protože tady v tom a tady v tom je zhruba k stejným množství many, takže budu mít aspoň jistotu, že na každé straně bude stejným množství, bra. A to je způsob, jak se toho dostat manu do tamhle toho. Celkem easy, yay! Tak jo, manu tam máme, teď to je ready. Takže, výrobní postup. Klepni na to. Pravím? Ne? Že bych to měl postavený špatně? Teď je to kompletní. Super, tak jo. Že snadně už teďko nebude bránit nic v tomto tady zapnout. Ještě počkám na tu manu, až tam dojede. To vypadá, že tam dojela. Jo. A pouštěj. Oh yeah. Volání světa. Tak. Aťko. A to švihnu dovnitř, ono to švihne zpátky na mě věci. Víc, víc, víc. No tak, ještě, to je ono. A manastý si vem. Jo. Růžová, to je ono, to je ta správná barva. Paráda, Elementium ingoty. A ještě dia. Jo, za Dragonstony, dobrý kšeft a dřevo. Všechno. Všechno, to je ono, to je ono. Z modrý udělej růžovou a z hnědý udělej, co to je, tyrkysová? Nějaký kombo tyrkysový a šedý? Pravděpodobně. Jo, to je všechno, co budu potřebovat. A pravděpodobně bych to asi mohlo vypnout, že jo? Jo. Tak a toho dne to bylo naposledy pravděpodobně, co jsem to použil. Dobrá. To je totiž, co všechno teda od tady toho budu chtít.
A kromě toho bych asi měl vyrobit ještě další 4 terasty ingoty, aby se mi zaktivoval Titan Quest a potom Titan Quest a bude to úplně perfektní. Tak jo, takže teďkon teda, předtím než já se teda pustím do výroby tady toho, protože na to nemám manu, tak uděláme lepší systém na tu manu. Jep, nebo aspoň se pohneme v questech jedno nebo druhý, každopádně. A možná, že oboje. A první věc, co budu chtít udělat, tak je teda víc těch manapůlů. A přeorganizovat tady to, což znamená nejspíš tohle je dobrý, tohle je dobrý, tohle je dobrý, že tady zastavíme tady to. A tady se koukneme na zázrak přírody. Káven se dělá na living káven. Ale dělá to papy. Aha. Dobrý to zázrak, já vím. Tyhle vizuální bugy tyjo, mě jednou dostanou. Místo tyjo creepera uvidím Johna Cenu a bude to vyřešený. A nebo spíš naopak. Jo, tak. A tady to zbalím. Takže tady to už teda nebudu potřebovat. A ty marapuly si tady nechám. Jeden, který bude tady. Potom budu chtít mít skupinu, která bude tady. A zjistím, že jich nemám dost. Naštěstí pro mě ty kytky udělali ten kamen v pravý čas. Takže... F7. Hoď tam tu torči zpátky. Evo no, okej. Okay. Takže tady to budu chtít mít jako velkou zásobárnu many. Potom budu chtít mít ještě jeden manapul, který teda do toho bude přivádět všechnu manu. A ten manapul teda bude schromažďovat všechnu manu z kytek, který budou vyrábět manu. Což znamená, že ty kytky pravděpodobně budou někde na tady té straně. Jo. A nebo pokud budu mít tohle, jo, oni potřebují, ok. Tak ty tam necháme zatím. Já to potom přesunu všechno na tady tu stranu, všechno, co tady teda budu chtít, aby vyrábělo manu. Tak, teďko. Jak to tady bude fungovat, tak to bude pomocí spárku. Kde já budu mít 9 spárků tady nad tím. A potom jeden speciální spark tady a jeden speciální spark tady. Jap, jap. To vypadá správně. A přičemž teda ty spárky vždycky teda, pokud pod sebou mají marapul, tak pracují s tajtím, takže kdykoliv teda, ať mám v kterýmkoliv z těch marapul, tak můžu vyrábět teda stíly. A teďkon teda to budu chtít udělat tak, aby ty spárky teda spolu mluvily. A přesně k tomu budu chtít použít to, co mám v inventáři, což znamená Pixie Dust plus Rune of Fire plus Monastery Ingot. Mám jeden augment a potom Rune of Earth. A mám druhý augment. První z nich, Spark Augment Domination, to znamená, že tady ten Spark si bude brát od všech ostatních, pokud pod sebou mají mana půl manu. Takže to šoupnu na Titan, což znamená, že tady to se naplní první. Obere to všechny ostatní manu, tady to bude mít svoji manu. Pokud budu chtít vyrábět něco v tady Runic altáři, tak tady to bude naplněný, tady to bude mít zásobu many. Tak, druhý spark, to je spark receives, a který teda já švihnu sem. A co tady to bude dělat je, že pokud tady bude mana v tom manapoolu a zároveň v oblasti 12 bloků od něj bude jakýkoliv manapool se sparkem nad ním, tak on tu manu bude posílat všude, dokud teda nenaplní tady ty. To znamená, že tady do toho se dostane mana, okamžitě teda ji rozpošle tady do těch 9 plus tady do toho, tady ten si všimne, že tady je mana, tady to bere všechno o manu a nechá si ji pro sebe. Takže nejdřív se naplní tohle, pak se začne naplňovat tady těch 9, potom se naplní tohle a já budu mít dohromady 11 plných mana poolů many k tomu, abych si mohl vyrábět terastýly, protože jeden terastýl chce polovinu mana poolu na to, aby se vyrobil. Což je hodně. Tak jo, předtím, než se teda pustíme do těch kytek, tak já ještě jsem hodím jeden upgrade. A to je, co se týče teda přemístěvání many. Tady to asi budu potřebovat jednou, dvakrát, třikrát, že jo. Řekl bych třikrát. Kde teda já tady využiju růžové věci a tyrkysové věci, přijám k tomu bílé věci a mám suprové věci. Elo, ještě jeden mi dej. Mám za to, že tady to úplně není ta nejrychlejší verze, takže by to možná mohlo mít problémy s posíláním manu. Takže uděláme ještě jeden navíc. Což je teda Spreader, jo, lepší verze, která dokáže teda posílat manu rychleji, což znamená, že potom teda já můžu mít víc kytek na jednom a můžu si dovolit teda a rychleji takhle putovat manu a potom zrychlovat systémy. Tak, tady to teda bude někde
Tady. A někde tady. S tím, že tady to ukazuje na tohle. Joink. No tak. Spolupracuj. Vážně? Tady jsem. Dobrý. Ty? Tady jsem. Dobrý. Perfektní. Tak. Že teďkon teda už za tady to můžu švihnout libovolný množství kytek, který tady budou vyrábět manu. Tak jo, teď se teda podíváme na ty questy, co mě zavádí k výrobě many pomocí nějakých lepších, v uvozovkách lepších kytek, a nevím jak moc to lepší bude. První z nich, End of Flamey, jo, která byla trochu změněna kvůli tomu, že pravděpodobně autor byl nespokojený s tím, že to každý využívá na začátku. Asi tak nějak bych to viděl. Hoď tam tohle a už jedem. Pravým kliknout, oje, dej mi vodu. Tady to přehoď sem, ať vidím kolik to mám, už to tam házej. Tohle. Je třetí. Tohle, je čtvrtá. Tak. To je na uhlí tady ta kytka. To bych pravděpodobně si někam mohl hodit a švihnout na to nějaký dřevo, ono by to spálilo a všichni by byli šťastní. A potom druhá kytka, tak je určitě tady to, ok. Tady to. Jep, to vypadá správně. To už je kytka trochu na vyšším levelu. Je mi vodu. A ještě jednu. Je ono, Thermal Lily, jo. To je asi na, myslím, že dokonce lepší než tady taky. No i když minimálně stejně dobrý jako tady ta kytka. A s tím, že máte možnost spálit manu místo jídla. A tady to vytváří manu. Jo, ok. Bych to mohl zatím hodit někam sem. Si nejsem úplně jistý, jak bych tady to udělal, protože já vím teda, že přes crucibly můžu vyrobit docela velké množství lávy, takže to můžu vyrobit. Ale potom si nejsem jistý. Ty čanky tady, ty. Ty jsou tak nakažený, až to není pěkný. Potom si nejsem jistý, jak bych ji pokládal na zem, jestli bych potřeboval nějakou floodgate nebo něco takového, nevím, jestli to tady vůbec je. Ještě se na to určitě podívám, jestli něco takového najdu. Každopádně, to je další kytka. A potom další kytka, kterou bych chtěl docela vyzkoušet, protože nevím, jak moc dobrá je. I když jsem ji dělal posledně v tady tom packu, tak pořád nevím, jak moc dobrá je. Což je tohle. Rosa Arcana. Je, a sakra, nejdu zpátky. Klikni na to, pojď to tam. A zopakuj to ještě 6x. Tak, ok. Odkud mám tohle? Jo, to je na ten terastýl, ok. Jo, Rosa Arcana. Tak. Můžeme švihnout třeba sem, proč ne? Vypadá to určitě dobře. Ještě jednu sem. Skoro. Perfektní. Jo, spousta kytek, tak. Tady to funguje tím způsobem, že bere XP. Což čistou náhodou já mám někde tady. Pro mě tamhle vzadu. Tady mám kytku na XP. Kde já mám možnost vyrobit ty lahvičky a potom je švihnout na zem. A ta kytka teda si vezme všechno ze země. Ono. Takže bych na ty kytky mohla házet takhle XP. Stopnout si trochu dál. Oni by je měli sníst. Že jo. Jej to? Vypadá to, že to jedějí, ok. Takže bych mohl dát nějaký Atominus aktivátor, který by měl tady ty Bottle of Enchanting a vyrábělo by to manu. Je ono, ok. Tak, spousta expu. Mě docela překvapuje, jak málo to jeděj. Docela od tady toho doufal, že to bude nějaký produktivnější. Tady to je plný. Tady to mám manu. Tady to skončilo s manou a ty expirou ke mně. Jep. Aha. Kolik to vyrobilo? Docela jsem přibylo mana, ale že by to bylo nějaký velký závratný množství. Se říct, nedá, ještě spousta expů teda na zemi. Nevím, jak to funguje s tady těma kytkama, jestli to musí padat přímo na ně nebo něco takového. Zajímavý kytky. Nakonec jsem koukal, že máme Buildcraft. Což znamená, že máme Floodgate, což je přesně to, co pokládá tu lávu na zem. Takže bych chtěl teda tady vystavět systém z tady toho. Že
Tady to sundáme dolů. A někde tady, dejme tomu, že bude Floodgate. A ty kytky právě ze mě vysály všechnu manu, teda všechny XP, co jsem měl. To dovedu? OK. Ha, kdybych tohle věděl, možná, že se tady potom budu procházet, když budu potřebovat víc many. A jinak teda, jak to tady bude fungovat? Já tady budu chtít mít prostor, dejme tomu, takhle velký. A hodin jsem torče, než se tady něco spavne. Jo, takhle velký prostor. Tady v tom bloku bude ta floodgate, která doufejme, že bude flatit nahoru a ne dolů. A asi bych měl dát i bloky pod to, že jo? Kdyby náhodou to začalo flatit všechno tady. Tak sem nahodíme skleněnou bariéru, aby to nic neházalo dolů. To by mělo doufejme stačit. Tak a teďkon teda, jak to bude tady fungovat, tak já tady budu mít Crucible. Který budu chtít mít nejspíš o pár bloků dál. Někde tady bude Crucible. Yep, někde tady bude Crucible, který teda bude vyrábět lávu. A z toho teda já potom budu posílat lávu přímo do tady toho a ono to bude flatit a bude to krmit kytky, které tady budou. Tak a k tady toho teda já budu chtít přivíst pomocí jedné trubky ze zhora cobblestone. Myslím, že se to dá přivádět jenom ze zhora. Takže tady budu chtít mít Igneous Extruder. Ideálně nějakou lepší verzi, jako třeba Resonated, a ideálně upgradeovat, tak by to vyrábělo 64 najednou. OK, dej tam vodu, dej tam lávu, to je voda. Máme stack tady toho, tady to můžu překonfigurovat, nahoru bude output. A myslím, že to dokonce bude posílat samo, ale i tak mám servo teda již tak v inventáři. No teda budu potřebovat tohle a potom tady odsaď. Budu potřebovat trubky na kapalinu, ideálně ty, které nevybuchují. A bude to perfektní. Takže tady bude tohle. Já vlastně ještě budu potřebovat blok pod tím. V tom případě bych to asi posunul o jeden blok tady do strany. Jo, no, já budu potřebovat ještě něco, čím tady to roztopím. Jop, to je ono, to je perfektní. Tak, máme teda výrobu lávy. A teď velká otázka. Když tady to sem pustím, co se stane? Ta láva by měla dojet sem, OK. A šoupne jí to nahoru, dolů, doprava, doleva, kam jí to šoupne? To je ta skutečná otázka. Tady zatím nic není a má dva bakety v sobě. Takže když tady udělám místo, jak to šoupne tady z strany? A jak funguješ? Nebo pod sebe možná? Což by znamenalo, že když tady to švihnu se, tak to švihne pod sebe? Nope. Že to potřeba energii? Redstone signál? Jak tady to funguje? Oh, pozor, pozor, pozor. Něco se děje. Oh, OK. Dobrá. Tak jo. Tak to evidentně nepotřebuje redstone signál. Jak to vypadá dole? Tohle dobrý zatím. Zatím dobrý v uvozovkách. Pokud nepočítám ty glitche v texturách, tak je to dobrý. OK. A v tom případě na úrovni, kde to je, a pod sebou to dokáže dát tady ty bloky. Jo, jenom to musí občas počkat na to, než to dotíká. Asi nějaký internální klok, který tam běží. Co mě zajímá je, jestli to dá nad sebe. To je skutečná otázka. Ne, že by to bylo potřeba to dávat na sebe, protože já bych to potom mohl dát vzhůru nohama, tady to nahoru. A potom kytky kolem toho, tady tím způsobem. A takhle by to bylo lepší, kdyby to vytvářelo jenom tady ten jeden blok. Evidentně ne, OK. V tom případě tady na to přijde sklo. Tady přesně do toho bloku přijde tamhle ten blok a to by mělo fungovat. Jop, něco takového by mělo fungovat. Mělo by to dávat přesně tu lávu do toho jednoho bloku, co je na zemi. Radši sem dáme víc skla, že jo. Pro jistotu. Doufám, že se tady to rozjede časem. Teď jsem teda provedl zapojení pro tady ty termálkytky.
A párkrát jsem to tady přeházal, ale nakonec jsem teda skončil s tím, protože když jsem je měl takhle ve dvou řadách nebo sedm vedle sebe, tak tady to v podstatě nestíhalo tam naházet tu lávu, aby teda jednotlivý kitky si vzali, protože ono to má asi nějaký 5-7 vteřinový cooldown a potom si to najde ty volné místa, kam to může dát lávu a potom jí to tam švihne. Takže takhle to je ideální, kde teda tři kitky jsou na jednu lávu a švihne to tam 4 na jednou. Přičemž tady ty dvě kitky se vždycky o to dělají, takže to teda stíhá a všech 8 to rozjede najednou. A k tomu mám teda nějaký lepší výrobní systém lávy a tohle je absolutně k ničemu. Tenhle systém je slabší než jedna tady ta kitka. Jo, protože já jsem to tady nechal běžet a ani jeden manapul to nedokázal napojit za tu chvilku. Ani jeden manapu, takže tady to celý tady strhnu a přecházím na tady ty kitky a jdem to krmit nějakýma krávama, nějakýma kuřatama. Jo, jo, tady ten systém bude mnohem lepší, bych řekl. Teď už se to tady začíná teda naplňovat manou, takže jo, tohle je mnohem rychlejší. Sice to se musím naplňovat nějak ručně, ale vzhledem k tomu, že tady to tam doplnilo těch pár kusků víc many než za celou dobu ten automatický systém s lávou. Já myslím, že to nebude žádný problém. Myslím, že tady to klidně zaplní všechno tady to a ještě teda budu vyrábět nějaký tyrostýl a ještě pořád to bude vyrábět. Jo. Každopádně, tohle teda bude všechno pro tady tu epizodu. A je čas zahodit tohle. A už se nemračí, to je ono. A tohle bude teda co by za botány. Takže pokud se vám tady ta epizoda líbila, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak? Nazdár!